Čau, čau, já jsem Staneček 11, Gamekeeperce a já vás vítám již u 15. Let's Play na hru Euro Truck Simulator 2 a se mnou je tady i Tucik z TG Gamers. Hello. A tento Let's Play je další pokračování minulého Let's Play a máme tady od minulého Let's Play, bacha na popelnici, máme tady od minulého Let's Play rozjetou objednávku, která je z Lince až do nějakého anglického města, což je... Cardiff. Nevím, co to znamená v překladu, ale to nevadí. A vezeme prázdnou nádrž, která váží, jestli se nepletu, 6 tun. To se nemohla objednat ani něčeho blíž. No. Prázdnou nádrž. Vyrozdíme. Vypadá, že jsem ho zase nenechal na benzínce. Zajímačka. Zajímavý. Jo, oni mají červený, velký mají červený text na bílý SPZ-ce. Vážně? Je něco za mnou? Ne, před tebou to je vidět. Až... To není. A jakoby ne, že to je vidět, ale prostě jako... Jo, já musím vlastně předřadit. Fláknul do mikrofonu. Se předřadit. Ale bude vidět, až vidět. Co, na co čekaj? Vidíš, mají červenou. A jo. To půjde tam, to je tak. Tam nikdo nejde, na co čekaj to. Pozor. Dobrý. To je nejlepší, když takhle do toho dobrého nic tam nezatáčí. Libový. Teďkon v tom máme čurbes. Je, myslíš? Vím. Říkali jsme, tam bylo nějakých 46, možná 40. No, dejme tomu prostě, to je jedno, teďkon dejme tomu, no, budeme to počítat od teď. OK. Stejně jsme teďkon vyjeli teprve, že jo. Tak. A tím vlastně, kolik jsem měl teď předtím, tyjo, 48. Já jsem takhle podíval do řecátka, tam syneček za mnou. Pozor! Dobrý. Těsný. Matrix. Hele, tady jsme už na francouzských hranicích. Manžio. A Švýcarsko fakt snad není v Belgický unii, jasně. Švýcarsko fakt není v Evropské unii. Jo. Jsme ve Francii. Protože... Hele, Bolan, koupí se tam... Pozor! Řecátka. Jo, no. Libový. Byl jsem někde takhle úplně svítící. Jakoby tam bylo. V noci jsem takhle já hnedno tam jakoby, co to je závěšeno, to byl balon. Aho, tak to jsem neviděl. Takhle jenom svítící. To slunko je úplně vymakaný, jak to tam jde úplně skrz ty okna. Mezi těma srdce. Nevědě! Pozor! Dobrý. Odbočím doprava naštěstí. Já vím. Já myslel, že mám metro měl, ale dobrý. Jo, no. Yep. Pozor na silnici. Pane potravě, ať jsme rebelou. Já vždycky, tam je jakoby značka konec zákazu, jo? Pozor! Já si vždycky říkám zákazu. Zákazu. Jo. No, zákazu, čo? Tam oni tam dají zákaz vjezdu, my tam dáme zákazu, takže oni už, takže ten jejich zákaz už neplatí. Jsem rebel. Jo, my jsme chtěli počkat. Stopky, dobrý. Tak. Já jsem chtěl vypočítat, kolik, jak dlouho máš je teďka, aby to bylo stejně zhruba. Já jsem měl do nějakých 46, 48, spíš 48 asi. A to znamená o... Jo, o 6... Ne, teda co to mělo... Jo, o 7 minut víc, plus ještě o ty dvě, co jsem měl předtím. To znamená, ty máš 17 minut. Trošku masné. Už 2% táč, teda se návisuju. 3% táč, nevadí, se opraví. Stejně na tom pořád vyděláme. Za tak dlouhou cestu se docela dobře viděl. No to jo, bezušně. Uhně mi zase nic. Už ani nevím, za kolik je to peněz. Tady je asi 50. Co? Já nevím, co? Ale je to měření. Já vždycky to dělám tak, že jedu stejně rychle jako ostatní. Protože někdy nevím, to... nevím, jak na dálnici 110. No to jo, no jako... Ne, ale jako když je tam nějaký měření nebo tak. Jako když nevím, kolikátka tam... Ty okna jsou brutální, které to je sklení. Já jsi říkal nějaká reklama nebo co? Tyjo, tam je most nějaký, s takový ten lanovej nebo co, nebo to má piče nahoře. Čau kámo. Jo, a brzdí. Já nechápu, co tady to je jako dálnice, ale to je jenom křižovatka. Prostě křižovatka na dálnici. Nevím, jestli ještě to je. Možná, že už to není dálnice, no. 70, ok. 90, ok. Konec zákazu. Příjem. Ty jsou aktivní. Pozor. Dobrý. 92 tisíc, to dá. Jo. Vido. Vido docela vydělal.
Guido, nebo jak jsi říkal? Guido. Taky Italon. Je to dost možný, jméno na to zní tak. Jsi koupil v Itálii to? Jsi koupil v Itálii? Ne, ale já ani nevím, kde jsem ho najmul. A nevím, ale vydělává slušně a docela dost na vysokou úroveň postoupil. A hlavně víc vydělává, než prodělává. Takový vidíš, jak jde auto mu nějaký náklad, jak najednou se na něm objeví. Level up! Já se bych se mu mohl vyhnout. No, to jo, no. Vypadalo, že odbočí, ale neodbočí. To je zajímavé, když člověk potká, který vezou oktávky, to jo. Škodovku, kdyby vozil. To jsou škodovky. Čo, kámo? Aha, to je holka. Pozor! Ty krásu. A už to mám vypočítat. Já se ještě vejdu. 40%. Seriously. Sorry, já myslím, že tam ještě vejdu. Nevíš, jo. Dobrý, to se opraví. Ale podíváme se, kolik to má cen, počkej. Diagnostika. Tady trošku. Nevím, jestli to ještě udrží. Ale tak to je zajímavý. Za kolik je ten? Jo, tak to na tom vyděláme tak 400 nebo 500 tisíc. Ale pořád se na tom vydělá, zatím to je dobrý. Tak schválně. Ale jo, ještě to je krásno. No krásno si bude hodně vypadávat ten motor, no. No, to jo, no. Ten nejhorší, když vypadává to. Já jsem myslel, že tam ještě vejdu. To je taky plný rychlosti, není to. Podle, aspoň, že ještě trošku je, ale jinak by se to rozsvářil. No to jo, no. Aspoň, že to nebyl sloup, který se ani nedá pohnout, jakoby, že my jsme to trošku třeba posunuli. No já jsem takhle tak vodil, že jednou narazil. Jo, to jo. Na 50% nebo kolik. To chtěl by to... Jsem se jednou dostal na 50% a vůbec mi to nezatáčil. Oh, tak to není moc dobrý o to. Novej motor. Pro nejhorším se stavíme po tom servise. Budeme projítit nějaké město tam? Možná pak ještě v Anglii. Jo, no, ale to už není tak strašně daleko. No tak. Tak tady to bude zajímavé, pak to vyrvat do kopce třeba zase zpátky. Se rozbitým motorem netoufám, že to, se to vyrve do kopce. Snad jo. Nejhorší se zase zavolá asistenční služba. Mm-hmm. Ale jo, dá si challenge, co nejdřív to rozfláká na 10%. No to jo. No nejhorší člověk je nejlepší, když člověk to opravdu pořádně rozjede, to ještě s vypnutým omezovačem. My jsme si zkrátili cestu, ne? Jsme zavolili asistenční službu, která by nás odvezla o kousek blíž. No to jo. A to zase stojí peníze. Jsem se jednou takhle, ne, zavolal asistenční službu a zapomněl jsem se tam opravit. Jo, to je blbý, no. Ale člověk by si řekl, že to jakoby že mu to už hned opraví. Tady už je někde blízko hodně ten. Not today. No vlastně jsem se jednou nabojil, tak nic no. No jo, no. De facto je vlastně on. Ten hej... To říká něco před nás v jízdě? Asi ne. To se mi taky jednou stalo, to, že by tam někdo byl úplně... Super, že jsem lhal už motor, ale dobrý. Už to začíná dělat nepříjemný zvuky. Se na něj, když máme 40%. No to jo, ano. Rozlákaný. Takhle jsem to rozplákaný ještě neměl, myslím. Jednou jsem to narazil opravdu hodně, ale to myslím, že jsem 40 ani neměl. Nějak kolem 40 asi. Buď trošku přes 40 nebo trošku pod 40, teď už nevím. Ale to by bylo výborný ten multiplayer. No to jo, no. Třeba to udělá aspoň někdo nějaký neoficiální mod, nebo v nějakém updateu to třeba přidají. To by jako mohli. Na typu masivní multiplayer. O to jo, no. Kdyby tam úplně všichni jeli, jakože by to bylo online prostě, že by to bylo jak nějaká onlineovka. Free to play. Já to bylo robit. No jasně, do kopce si lal motor, super. Ale jo, to by, to je malý kopec. Jo, dobrý, to silný osvědám, motor navíc, sice oslabený s tím zničením, ale pořád je to v pohodě. Už zase. Zase, co? Že to není dobrý. Myslíš?
On s tím kopcem normálně nemá vůbec problém, ale takhle. To bude asi nezvyk fanglit. O 9% ten tahač. 9% 40, ne? No ta, teda... Jo, což je 9% náklad? Takhle náklad jsem ještě neměl zničený. To budou penále jak svině. Já myslím, že 11% se už je to uměl. Dobrý. To nejhorší, že tady zajíždějí osobáci. Normálně se tady zajíždějí auta. Doprava. Už. A nebo až potom, no to je jedno. To už na stínu vytočit. A tak potom, to je jedno. Víte, bych to stejně objel. No vlastně to roku. No vlastně jde to tam. Bych chtěl stejně. Bych chtěl objel novou map. No to jo. Yeah. Návěst. Jeho, tam. Počkej, já jsem nebral o návěst. Jo. Ale je to pořád dobrý. Pot. Dobrý. Mě to jako, že když tam jako zajedeš, tak jako by ti to nezapočítá, že jsi na tom pointu. Ty tady doba plavby, jasně, poplujem vlakem. Jo. Yeah. Taky ty vlak, ne no, ty vzduchový poštař. To je nejlepší tam značka vždycky. Please, nebo jak to tam jenom, please write on the left, nebo něco takovýho. Můžeš tady dostat pokud to zajít v protisměru, když takhle jdu na to. Ale tohle je jako v pohodě, tady ještě jakoby, že jsi to jdeš správně směru. Jsem takhle jdu jen na přístav, a nejenom, pokud to v protisměru, jo. A jen takový kousíček jsem jel. I když jedeš jakoby v protisměru chvíli, nebo takhle, když přejíždíš ve dvojitý čáře, tak ono ti to potom někdy dá pokutu. Já jsem mě to dal i v té jedné plný. Nebo i v jedné plný, prostě celkově v plný čáře. Mě to už dalo několikrát typu. Mě taky, no. To mě zajímalo, co tam opravujou na tom, tam ani si se přece nebyl nic stavěn. No, možná naší, nějaký dalších obědejtech. Se bude potom ta značka. Pozor! Jo, tam... Myslím, že jsem nějak chvilku rozbil, ne ten gamepad. Protože mi to, když jsem zmáčkal ten rozlížecí. Pozor! Tak, to mě přerušil. Čum! Drive on less. Tak určitě. Že to mě přerušil, oni takový... To byl vlastný ten troubiň. A teď mám nějaký strojný. Levo! Mě to jedno. jo. Tak to vlevo si myslel. Jo, tak jsem to... No projeď, to bude v pohodě snad. Doufejme. Budeme doufat. Nikdo nás nevidí, nikdo nás nevidí. To ne, pozor na ten táč, co se jde... Ne. Sakra. Já pojedem trošku potravíš. No, ty jo, to je v pohodě. Já, pozor. To je nejhorší zvyk. Ty krásu, tak to bylo čestný jak svině. Já to mám vypočítaný. Jako předtím. To mám trošku vypočítaný. Nic si nikdy neberu jakoby zakázky z Anglie, protože máš na druhé straně ten volant. No co jo, no. Možná tak do Anglie, ale nikdy si nesam. No vlastně z Anglie jo, když mám vlastní tahač. No co jo, no, když máš vlastní tak jo. Rebel. To tam někdo? To je, protože oni i sami zajíždějí na pumpu. Jakože tam sami zastaví prostě a pak tam... Jsem před sebou měl dva nakladáky, come on! Já jednou tam stál v tanku a někdo stál za mnou. Jsi to pčel na tanku. Jo, tady bude dobrý přeždění. Ty už jsou něco dobrý, takhle v tom. A uvud, co to je za most.
krásný, že? Jo, no. Zase můžu. Ne, zrovna přijíždím. Na ještě zastavu úplně, vůbec mi to nevadí. Že nejmyšší servis. Máš tady? V sou tempu. V sou tempu. V sou tempu. To, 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 sou, to, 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 Soul tempo. To je to? Ne. Jsem si, že se lekne. Že budu přibít někoby lejka. Tak až předjíždění. Proč? Tak určitě. Hezký les. Ty mají dobrý patník. Mně se líbí, jak ty značky jsou jako prostě podle těch zemí, je opravdu. Ty, já jsem vlastně v Eurotruck Simulatoru ještě nebyl v Itálii. Vůbec. No taky ne. Ale tam jako Francie a Itálie mají jakoby ty placený. My jsme nebyli na placený. No. Ano. No nebo si jenom tak ve středu, my jsme jel tak na To je tím, že jsme jeli před Belgii. myslím, že ještě ve Švýcarsku mají taky. Jo? Poplatěný, ale nejsem se říct, já už jsem byl ve Švýcarsku. Ve Švýcarsku. Čeho se to spadnu, viděl jsi to. Sakra, já jsem mě spadl. Jsem to chtěl to. Promiň. Já mě to jako chtěl jen tak vystrašit, ano to. Ano mi spůjkal se z prsta a joysticku. To snad, ještě si na tom vyděláme. Myslíš? Já jenom 50, kolik mám, já jenom 52, to je 13% na návěst. To je taky v pohodě. Snad. Štěk pro prodáme. Tady nemohli udělat dálnici. Už je to dálnice, musíš se stěnout zařadit nebo... Poker face. Schválně, kolik bude stát ta oprava. No jasně, nevím. Spoustu. Proč se to zastaví úplně? Vlastně nějak mě hodně selhává motor, ty. No. Tak takhle jsem to fakt zničený ještě neměl. Nejlepší můžu zavolat toho slovo. No počkej, to jo. Jiný, to nás hodí rovnou do toho města, ne? Ne, myslím si, to nás hodí buď do toho předchozího, anebo... Kam nás to hodí víc? No, spíš se. Nebo i když. Kdyby nás to hodilo do Prahy. Počkej, kolik máme teď? 5 hodin, když dám. Tak to bude trvat... Jo, to je blíž, ne? Ne, dávej. Trvá 4 hodin, nebo... Ja, do Londýna nás to dá. Do Londýna? To ne, kámo. To je dál, ne? Podíváme se schválně. To je... Kde to je to? Tam? Tu tady? No i když. To je blíž, ne? Já si nejsem jistý. Jo, to je blíž, co navíc to je po dálnici, že jo? No to jo. Jo, vedem do Londýna. Jo, tak jo. Tam opravíme. Jsme se tam... No, teď jo. Ale ne, že to fakt se z toho rozflákáme zase. 32! Jo, to je v přepočtu na koruny dobré, já už jsem si řekl, že to je v eurech. Jo. Já, protože jak jsem hrál předně s eurama, tak já jsem v podstatě zvyklý na ty eura, teďka si to musím přepočítat zpátky na eura. Oprava, tak schválně. To! Milion! Cože? No to skoro nemáme, to jo. Mám nebo? Jo. Stejně se to musím opravit, no, to jsem jen přes milion. Ano, to je dobrý, jenom snad takhle jak za... Snad aspoň postupíme o úroveň. No, a minuty. Ale už se můžeme střídat zrovna. Jo? Jo, no. Tak běžte. Okej. Okay. Já to vidím, že jste zničil. Jo, no, asi tak. Tak, to vladení, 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 to je klasnice plus myš. Jasný. Tak, jo. Dobrý. Ty kráš? Co dělám? Cože by, jo, já si řekl, ty musí jaký tak. To nás tady jako nepovede navigáčka. Hej, navigace, přepočítávání. OK. Tak teď se to bude, se budeme muset postaru zase. Tak asi to vypadá doleva, že pojedeme. Dolů. A nebo dolů? Dolů, jako bys tam zahneš. Buď to pojedeme, když... to na to vyjde asi na stejno. No, nějak tak. Tak doleva. A už veze nás to doprava, okej. Okay. Okay, why not? No aha, jo, my jsme v Anglii. Jak tak?
Hej, jedu, a tady Goka proti mě, že? Takový Chuck Norris jede, jede fakt, já nevím, doprava je hruší. Hej, červená. Nechci červenou, nemám na červenou. Chuck Norris nikdy neměl červenou. No, no konečně, jeď. Jak to mají zelenou, ne? No takhle ukazuje ten zamovku. Jo, no ten to je vlastně přes ulici, tam jako. Ještě 4 hodiny. O, to už je docela blízko. Jo. 43 km. Vybaví. Ale za 4 hodiny. A o milion lehčí. 4 hodiny, jo, milion lehčí. Za 4 hodiny by se to snad nedal rozflákat. No, snad ne. Kolik to dostaneš? 500 tisíc? Ne, přes milion. Milion 292 tisíc. Jo, to no. Si vyděláš víc. Snad no. Ona... Si vyděláš víc, to si teda mám moc, ale vyděláš si. Tak o 100 tisíc možná zhruba. O 100 tisíc. Plus palivo. Když se k tomu připočítají palivo, tak... No, tak možná, že takový 10 tisíc možná. No. Taková ta jedna koruna no, určitě. No, zhruba plus minus. No. Jedna koruna. Za to to stál. Světla. No, nevím, že se diváci budou bavit. No, to jo. No. Proto to taky natáčí. Ty, to je zajímavý je vidět napravo. A docela slušně rychle. 190 jenom, ale stejně to slušně rychle. Působíte slušně rychle. O! Čím se pína dálka čajíčka? Aha. Nebo dál, ječkem se jenom blikají, ale káčkem se dávají dál pít celkově. To jsme ho oslnili. Asi nemám moc radost. Předpokládám. Jo, dáme káčko, bude prče. Jo. Vidíme dopředu. To je, který je jako jenom takový trojúhelník, že to je takový jako víc, jako do široka, takhle to je jenom takhle rovně. Jako. Jak se úplně osvítí ty stromy. Doufám, že se tam za to nemůže dostat pokud. Nic rovné, když vedle tebe někdo jede a ty dáš blinker, ne? Takový zpomalý. To ten jeho lak. A jak jde rychle pryč radši. Jo, já jsem tady jednu takhle, takový styl odbočky, já jsem jel rovně. A pak jsem jakoby, takže jsem takhle jel. A odbočoval jsem tam. A on to tam prostě, on tam, jak tam odbočoval, já jsem se jakoby, to byl vysvětluje, ale já jsem, když jsem odbočoval, tak jsem se jakoby v té odbočce, oni jsou tam dva pruhy, že jo. Mm-hmm. Tak já jsem jel místo do pravýho pruhu, tak jsem jel do levýho. Tý odbočky. A on odbočoval z prostředního pruhu doprava. A takže jsme se tam srazili. Zajímavý. To se jako dopadalo plenou. V kolik jsme jako by se měnili? Co, počkej, cože? Kolik jsme se měnili jako? V 17 nějak zhruba, plus minus. 17.30 možná, nebo se bude počet 17 zhruba. Takže takových 28 asi. Ty dva úplně stavý nákladňáky, deja vu. Ještě 4 hodiny. 46. Rychle. To je to jako směrovka zase na Londýn, jo. Tam jsme byli teď, no to je takový okruh kolem Londýna, ne? To jsem pořád tady, jo. To je úplně okruh kolem Londýna, ty jo. No? Jo, ale to není daleko. Je tam ještě okruh, teď nevím. Jo, myslím, že jo. No vlastně je tam přímo. Je. Přímo, já jsem tam jela, ty je úplně libový, když tam prostě vidíš místo, po kterém normálně člověk jezdí prostě, ve skutečnosti. A ty to tam vidí prostě. Já jsem měl zásahu. Já mám štěstí, že to jsou dva pruhy. No přesně tak. Máš smůlu, že oba dva jsou plný. Asi tak. Jeď to rychlej. Ty nejhorší, že v noci nevidíš vedle sebe, ne, na ty. No to jo. Nebudem se měl. Jeď ten rychlej, žlutá SPZka, co to je? Tak to se není ocitne. Jo to je, jo, vlastně, teď mě se vlastně v Anglii, v Anglii mají žlutý. OK, můžeme to jít tudy. Jo, tam je další. Ten nám, ten počká, ten nám dá přednost. No jasně! Jík! Jsi je potěšil. Já si posunul radši, abych tam byl vidět. Ne, ty se neposouvej.
Počkej, přesně se trochu. Jo. Já jenom jsem se trošku posunul, protože jsem se nebojil, jestli jsem moc neunul, abych tam byl vidět v té webce. No ty budeš prostě tady obr na kraj, ne? No doufejme, že ne. Ne, no. ...224 km, OK. Ale ono to vůbec nevychází, jakoby když si to vypočítáš, když jedeme průměrně 90, tak 220... Kdyby to bylo 220 km, tak to nevychází, jakoby. To vůbec nevychází, že bychom tam měli přijet za takovou dobu, to bychom tam přijeli za 2,5 hodiny, si myslím, zhruba. Jo, no, asi. A to ono to tam počítá o hodinu víc. Možná to počítá, kdybychom jeli maximální povolenou rychlostí na těch menších silnicích, což nejedeme. Jo, ETA. Ale ještě nás nenaměřili, ty jo. To je dobrý. To je koní. Ne, no takový ty čtyři pokudy. No to jo, no. Mě naměřili docela častokrát v Anglii, ty jo. No, my taky jedou v Evropě vůbec třetíkrát v Anglii na ty. Přesně, ano. V Anglii jsou na to přísní. To je tak tady jediný s českou SPZ-kou. Počkej. Jo, on má ten návis rakouskou SPZ-kou, to je libový. Jo. Ten návis má rakouskou SPZ-ku, ale náš táč? Ten má českou. Já ani nevím, kde jsem koupil. Asi ve Švýcarsku. Jo? Kde jsem koupila v Česku? Já jsem ho kupoval... Ne, já jsem ho kupoval... Asi Scania není v Praze. No právě, v Česku je Renault, myslím, že. Nebo v Praze teda je Renault. A já jsem ho kupoval, ty já ani nevím. Uh-huh. Ale každopádně on se to neodvíjí, ty SPZ-ky se neodvíjí podle toho, kde to koupíš, ale podle toho, kde máš tu hlavní garáž. Hmm. Aspoň myslím. Jinak. No přesně, že. Další garáž si asi koupím v Brně. To je ten měsíc. A docela velký měsíc. Trochu v nepoměru. Už je 3 hodiny skoro, jo. 184 km, 183. 2, 1, 0. Počkej, kolik tam mám být? 7.33 na to. Oh, v 7.19, jo, sobotu, až teď je pátek, že jo. O, tak to je v pohodě, cena, to máme ještě, máme jeden den na rezervu máme. Tak to je v pohodě. To budeme jeden den dělat. To nemusíme čekat naštěstí. Jo, dostává se za to nějaký bonus, ne, když tam přijde. No to jo, tak ono aspoň no, ten bonus se bere tím, že to je zničený. Tím, že jsem to trošku nevychl. Malinko, tak mi vadí. Malinko, přijde za dva roky. Aspoň nějaký peníze se s tím snad vydělají. Měl jsem o milion víc. A teď, no, tím by se mělo vydělat, pokud za... Bude ztráta jakoby peněz za ten náklad, za to zničení víc než 200 tisíc nějakých nebo kolik, tak tím pádem bude prodělání, když se do toho nepočítá nafta teda, ale nafta to nebude tolik, to bude takových 60 tisíc nafta možná. No zhruba. Tak takových 140 tisíc, pokud se to vyjde do 140 tisíc zhruba, to zničení nákladů, tak by se to tak by se to mohlo vyplatit, nebo aspoň by to mohlo vystačit zhruba tak na stejno. Yeah. Jakože tím nic se nezíská, ani nic neutratí, ale minimálně expis za to dostanou. Že na 10. level, že jo? Mm-hmm. Pak se tam dá dát nějaký takový jako... Ale 60. 60? OK. 60, no mi tam se dodali. No právě. Jsem tak, jinak bych nespomenoval. Oni tam jakoby staví něco v té Anglii. Tak jedu a tam jo. Jakoby 30 a ukazaní radaru. Tam tak koukám. Sakra, kde je ten radar? Nevím, jestli to mají jenom tak na vystavení. Jo, tohle je radar, no. Ale oni mají v těch městech, mají docela dost často nad silnicí takový žlutý kamery. To jsou ty radary nejspíš. Nebo aspoň vždycky, když jsem jel moc rychle, tak mě toho změřilo u toho. Já schválně, já jsem si takhle, tam byla myslím, že 50 snad, někde před tunelem. Já jsem si to schválně přepočítal na míle, jako z mílí na kilometry. Pak jsem měl tou rychlostí a stejně mě to změřili. Buď jsem to spočítal blbě, nebo nevím. Jedna míle je myslím 1,6 km, ne? 1,3, ne? Já myslím, že 1,6, ale nevím teďko. Jdu zvyky. Jo, ne. Ono se to dá přepnout na míle, že? Ale ono potom člověk neví úplně přesně jako všechno. Pak mu není jasný, protože člověk nemá, že ho představu, kolik je jedna míle.
jako tu vzdálenost, že člověk třeba kilometr ví, prostě kolik je zhruba kilometr nebo tak, takže si můžu umí představit tu vzdálenost, ale míli teda, to si neumím vůbec nějak představit tu vzdálenost. To je to hypnotický to tlačítko, jak tam máš na to zapínání. No to je on. Jak to furt takhle blíká. Já někdy, když natáčím, tak pak se podívám na to tlačítko, zrovna když to svítí. Jako v tu chvilku, kdy to prostě nebliká. Jakoby, když to není, prostě ono to blíká, v tu chvilku, kdy to zrovna svítí. Jestli chápeš prostě. Tak se na to podívám. A teď si říkám, jakoby jestli, doufám, že nahrávám, tyjo. Ty by se to stoplo. Ale dobrý, naštěstí jsem nestalo ještě, že bych nenahrál, to bylo blbý. No, když jsem takhle natážel na náš kanál Don't Starve, tak takový to jede v pohodě. Ještě dobrý svět se mi vygeneroval, takový podívám se, sakra mi se nenahrál svůj mikrofon. Jsem pak musel udělat na další třetí pokus, se mi to povedlo. Jsem takhle jeden pokus hrál, ne. Takový to jo, v pohodě, taky dobrý svět, takový to, sakra si nemůžu udělat horší. No hej, jsem tak kouku, že byla noc, mám umět. Jsem to vypl. A zapl nový svět. Vejka jsou docela dobrý. A hlavně levný jsou. Ale nejlevnější jsou myslím Renault Oldies snad. Já jsem schválně kupoval... Já jsem jenom koukal na Scania a Iveco. Já schválně jsem kupoval to nejlevnější auta těm zaměstnancům. Aby mi to vyšlo, ty prachy prostě. Já jsem kupoval nejlevnější, tak jednou jsem koupil nejlevnější Iveco a druhýmu nejlevnější Renault. Tenhle ten Renault, co tady jede teďkon. Akorát jsem to ještě trošku ošidil, že jsem odendal zrcátka. Ne jako ty bační, ale ty přední zrcátka takový. Tím jsem ušetřil asi 300 euro. Že tam nemá zrcátka. A jako ty boční, jenom ty boční, žádný. To nepotřebuje další zrcátka, že jo, k čemu. Takový ty přídavný nebo ty velký? Takový ty přídavný, takový tam ty malinký, jak tam máš. Tyhle to malý, tohle to. No, to je v pohodě. No, tak v pohodě to nepotřebuje, že jo, k čemu taky. Mě připomíná střídání. Nevím si, jak je to může připomínat, ale... Já nevím, kde benzína. 90 km. 88. Slušný. To oni tady mají ty dálnice označený M5. Nevím proč vůbec. Jako nebo ne M5, prostě celkově pod písmenem M. Jak to, já bych to jako označil háčkem, jako highway. Ale... Nevím, proč se mají podle M-ka. Bacha, cesty. Vidíme, jak zatáčet. Dobrý, ještě, že tady jsou dva. Co se dělá, na to úplně zapomněl, to. Ty krás. Já se na ně čuknul trošku. Ale dobrý. Ale proč nám nezebrali pokutu, ty? Proč nám nedali pokutu? Když nalazí do táče, tak ti to nebere. Oh, tak to jo. Já se radši vidím, co dělám. Čut. 14%. To je v pohodě. Ty tam bylo 9 přece. Nebo pak tam bylo ještě víc, jo? 9, pak jsem znovu nabohral. A to byla 13 jenom, ne? No, tak možná jsem 1% přidal, no. A já to ještě. Na které vidí. Co dělám, já vždycky jak nemůžu se takhle. Tak víc. Tak víc jsme dávno přijeli benzínku, yeah. To bylo benzínka. Radary ne, 50. 50 mílí vlastně. Víte, co je v mílích, tak co dělám? To je 50, to by mohlo být 70, ne? Tam je radar už, počkat, tady je zase 50. Proč tady dáváš znovu tu 50? To snad je zákon, že na mostě neplatí zákony už, nebo co? Tady radši přeprstíme. Už zákon, že prostě neplatí zákony, yeah. To je v pohodě, jako jet rychle prostě a potom před tím radarem no, dupnout na brzdu a potom skoro jako jet prostě kousíček. Jo, to je tenhle ten most, to úplně nechápu. Zas 50. Proč se tady dáváš znova tu značku? Jo, no, tam takhle třikrát za sebou 50. To mi dáte 90. Jako po křižovatce bych to chápal, že jo, proč je křižovatka jakoby přerušuje ty zákazy. To už dojedeš, ne tohle. A zase 50. No, asi jo, no. 50. Zase. Mám tady ani není benzinka. A zase 50, že jo. No jasně, za 50, to už je čtvrtá nebo pátá na tomhle mostě. Tak kdyby náhodou byl někdo sklar. Asi jo. Přitom tady se už ani neměří. Je tak pomalu. Cesty, tady už není 50. No vlastně je tady pořád 50, ale 50 mílí, což je taková 70. No my jedeme 90, tak to všechno vysvětlí. Ale tady už je konec zákazu. Zase ty oktavky, které...
Co to je za křídku, jo, ona jenom jak je to takový oddálený, tak to vypadalo divně. Volva budou asi taky docela slušný, ty jsou docela silný, myslím, že. Mm-hmm. Já mám dojem, že na sedmý úrovni se, nebo na osmý, asi na sedmý, asi na sedmý, že se mi odemkl, nebo že se prostě celkově nejenom mě, že všem se odemíká na sedmý úrovni, myslím, že 400 koní, silný motor pro Volvo. Na sedmý úrovni, což je slušný, že jo, na tu úroveň. Kdo ví, jestli teď tam už není odemkl nějaký úplně, kdo ví, jaký motor. Jo, my jsme vlastně v Anglii, já už jsem chtěl zase napravo. Oh, jaký úplně vůbec není nic slyšet, tyjo, pod tím no. mostem. Z cesty. Rebel. To tu. Jasno. Co to je tohle? Dobře, ty to jsou barva pruhy. To prký krv. Dobrý. Radši. No ne, pohled jsem nikdy pruhy. Nepoužíval, ale teď jsem ho radši použil. Jak to stavit barva pruhy? Tutoriál. Ty krásu, snad jsem to neotřel snad nějak moc, odpoň. Ne, já to nemůžu všechno. 27 km už, teda 28 km 27 minut. Jeď, konec zákazu, tady nějaký zákazy byly, jo, aha, tak přežijem. Jo, tak to jsme jaksi porušili, malinko. Ale tam byl kousek blikal, že tam. Jo. Pohoda. Jo, my jedeme vlastně do toho, že pojedeme dolů někam do lomu. K čemu tam potřebuji prázdnou nádrž, tu. Možná na vodu, no. aby tam měli na občerstvení. Pozdě, pozdě už prší. No, nebo vody se na občerstvení. Myslím, jako, že od takovou. No to jo. Deštěvou. Nebo na palivo. To je taky možný, no. Vést časem. Třeba tam těží, no to pochybuji, že by tam těžili. Jako ropu nebo něco takového. Tam by, jsou ty spíš povrchový. Takový víc, jako by robili. No to jo, no. Víc tam jsem žádný vrtáky neviděl. To je takový celkový lom na všechno. Pravo. Nemůžeš. Pro. Proč? Jo, tak já se, že chceš jakoby předjíždět. No, to jako. Ty už tady zákaz předjíždění, to vůbec nechápu, ty tady nikdo nejezdí. A tady už to končí, protože tady už není ani asfalt, tak tady už to nedali. To je v pohodě, takže si umíme v pohodě na pravý straně. Jsme jako normální Evropě. To si můžeme jít uprostřed, tak, taky možnost. Vítr byl a je tu uprostřed. Jo. Ty tady je i takhle značka toho buldozeru, toho jsem si nějak nevšiml. To je snad nový od updateu, toho jsem si fakt nikdy nevšiml. Jakoby ta fialová značka toho buldozeru na mapě. Co to bylo v minulý verzi? Jo. Tak jsem si to asi nevšiml. Stopka. Proč? Počkej, pozor! Víš, to lažka. Navíc tady ještě déš, takže to bude trochu hůř brzdit. Horší to bude nahoru. Hlavně by to bylo horší nahoru, pokud jsem měl nějaký hodně velký křídec. Ty krás, tak drift. Tak jsme před dnem vyjeli. To je vždycky fláknu od před dnem? No, jako 24 hodin tam bylo. To sto. Tak to jo, no. Tak to je dobrý. Kam se to jede tady? To je dobře, teďka tam to vypadá nadějně, že bychom to měli na... Jo, tam to nějak díká, no, tam to má být. Budeš muset to točit, ne? Vypadá to tak, se že tam prozvíknu, jak to tam vypadá. Jo, ne, nebudu, proč bych taky musel šlout. To bude vychytaný. No, jako takhle, že to projedeš a otočíš. No, jako, no, přesně takhle. Čiže. A to nerad přeskakuju, to se tam vždycky rád zvaní. Já to vždycky dělám jako na klávesnici, na tom gamepadu to jde. Já! To nebylo moc určitě. To nebylo moc, taky to je 50%. Dobrý. Zdi. Tak můžeš kousek, koukej. Tak tady vyznačení, kde mám být tady návěs. Srandu! Jsem tam blbě zajel, ach jo. Ej. Takže, vyjde už má půl hodiny, další půl hodiny budeme parkovat. To ne, zase jako v pohodě umím parkovat, jo, ale teď jsem to nevychytal. Dobře, ještě kousíček, Jo, si myslím. Obstojné? To jsem ještě nikdy neměl. Ty krás.
50 na tě, jo, tak to je v pohodě, takže jsme vydělali na tom. Dobrý, 90. Dobrý. 90. Jo. Yes. Zkušený pracovník. Dokonce už jsme zkušený pracovníci. Tak. O, ADR asi bude nejlepší. Ale jaký? Jaký z těch ADR? Hořavé a tuhé látky, že by? Jo. Nepeďá. Tak, ADR, to je libový, tak na to jsem. Já nemám vůbec ekologickou výtu, já. No, vydal jsem už mám plno. To jsem nějak ani moc nechával, ty první čtyři. Tři, teda pět. První šest. Matika. Šest, raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Nebo teda vlastně jako pět, no, jako by pět, vlastně, jo, vlastně. Tak. První čtyři, okay. Ne, všech šest. Tak, skvěle, co se odemklo za vylepšení teďko. To on zmizel ten nás. Minutek. Co se odemklo? Yes! Obložení. Yes! Podvozek 6x2. Yes! Lepší motor. Yes! 400. Počkej, my jsme neměli teď 420. To se vychytá. To děláme 400, protože bychom si kupovali horší motor. K čemu? Možná, že to má nižší spotřebu. Možný to je. 400, přelokovat. Jo, barva dokonce. Cože jsme ještě v tomhle díle zajeli do opravny? Není to daleko, ne? No, já myslím, že na ten kousíček, myslím, že tadyhle. Teď nemáme vůbec rozbito, ne? No, ale já myslím kvůli vylepšení. Jo, mám tam zjet, mám zkusit. Jo, tak jo, ale ne, že to rozmlátíš. Teď no, jsem. Jo, ale jsem přenastavit, no. Tak ještě. To není ono. Tady kladaň. Jo. Co to bylo, tyjo? Tak jdem. Já si říkal, proč mi to nevím, já nemě zapnutý to tlačítko akce. Aha. To má i zapínání, vypínání gamepadu? No jakoby těch dalech páči. Aha. Analogové páči. Jo. Jsem se rozflákám tady. Teď už si aspoň nemusí dát pozor na návěs. Teda aspoň to vyjedem, když nemám nic zase. No to je on. Jsem takhle jednou takhle jazd dolů. Já to nevěru, sakra. Vzpomně, že jsi to vyjde. Aaaa! Pojď, to je pojď. Jo, dobře. Ty jak se pomalu otáčí zpátky ten volant. To na myši nedělá. Myslím. No, to ne. No jako občas to vyžívám. Víš, že se takhle vracím zpátky do pruhu a tak. Třicítka proč? To je padesátka v překočtu. Okay. Ne, padesátka ne. Jo, padesátka. Ne, to ne. 45. To servis musím těž vyměnit jako byt, ne? Ty volanty. No to jo, no, že bych to měl napravo, to se nechce. Bych pak jezdil normálně po Česku tak, bych jezdil... Pozor na lampu. Bych jezdil potom s volantem napravo. Ale přemýšlel jsem, že bych si koupil nějaký speciální tahač na Anglii. Ale jenom přemýšlel, asi to neuskutečně nikdy. Tady po té silnici. První odbočka doprava, potom rovně a pak no, pořád rovně. Pak už pořád rovně, jenom, takže doprava a pořád rovně. Dobrý. Jsme se nám oproskoumá ta silnice. Jsme vlastně vůbec nezajeli do toho města, i když to tam vyzem do toho města, jakoby. Takže nám až stálo rychlost, jakoby. Tempomat? To se tam, musím říkat ten pomoč, to máš stále omysl. Jo jo. To je zase v Anglii. Jako, že ti to drží tu stejnou rychlost. Mm-hmm. Jo, to je ten pomoč, no. Jo. Myslím, že se aktivuje C-čkem, jestli se neplet. Ten okay. Používám, pokud si zrovna při jízdě třeba beru nějaký jídlo. Tak si používám ten pomoč. Jenom taky, pěš myš. Akorát se mi někdy stalo, že jsem jakoby drknul do té myši a mám úplně ten pomoč. Bum. To pak není dalej. Já mi něco křupil v krku. Já se koukám na mapa. Koukám na mapa. Vody teďka rovně. Radši by, víte, bych, bych zahnul. Pro. Na to jsem říkal jemu. Jo tak, na to jo. Říkal, že jenom, že letě třeba 10 metrů daleko tam. No. Tyjo, kolik může stát? Nějaký kdyby stát nějaký kamion v přepočtu, no v nějakých takových plus minus 100 000
euro, ale v přepočtu na koruny, no, takže takových 2,5 milionů, ne? No, 2,5 milionu. Tak to bych mohl mít za chvilku na další táč, aby jsme měli dalšího zaměstnance. A, už jsme blízko. Jaj. A zabijem to vypadá na cestu bez nehod. Zatím. Zelená to projedem. Já. Dobrý. Za chvilku budeme odpočítat doleva. No jasně, zase červená. To bude, myslím si, že to bude, že pojedeme rovně, jo, to asi pojedeme rovně a tam z toho odbočíme. Jsem tě asi trošku nechal v dolích, ne? Cože? Jsem tě nechal v dole. V dole? No jakože tam nejde... Jo, jo, to jo, ano. Jsem se, aha, ona ještě není. To je dobře, že taková můžu vidět, že to... No to jo. Že ten blesk, jestli se má ráno už je oranžová. Jo, dobrý. To bude asi rovně, ne? Tam je rovně se tam dá to. Počkej, rovně. Pozor! Dobrý, mě to zničil. To se jako ještě dřív, než to tam bylo, to. Ale... Co má? Vidíš, že tam jde, jako tady, ne? No to jo, no to fakt. Nebo ne? Ne, ale ne, tam tudy se tam jde, tady je odbočka, fakt, tady je tudy. Tam, tam tudy by se tam jo, dostalo. Jo, já to pamatuju, se přeřadit na zpátečku. Pozor na auto za tebou. Jedu. Dobrý. Jdeme ještě něco? Ne, už ne, už to nevypadá tak. Jo, už jo, už jo. Já jsem zvyklý, že musím Blí, teď to analogou... Musím počkat. Páčku musím jakoby to je... Nedá dozadu, a ne dopředu. Neutrálné. No tak, proč mi to nejde přeřadit dopředu? Co to je? Proč tady je daný tepů? Co to je, ty? Co to? Už. Dobrý. Asi jen tady mi nejde pokud to červenou. A tak ono to počítá, jako už jsme tam jeli předtím. Dobrý. Tak lepo. Bero se kace. Tam na tu značku tady není ani žádná, žádná prodejna. Oko má. No dobrý. Tak. Tak. Opravná to nepotřebujeme opravit, jo. No, to, co to je? To není na 1% tohle. To je jenom takový celkový opotřebení, to je v pohodě. Jako zlepšení. Tak. Lepší kabinu to ještě nemůžeme dát, do 12. Oh. A proč? Proč? Okay, můžeš se podívat, jak to vypadá? No, to si to taky koupím. Proč to bere barvu? A to je v pohodě, nebude stát moc. No, to... Tady jsou jenom horší motory. Tohle to, tyjo? On má stejnou sílu. Teda stejnou sílu, nižší sílu. Ale stojí míň. To dává smysl, co? Ale nevím, proč se to odemklo až teďko. Jakože se to mělo podle mě odemklout dřív. Protože já jsem výzku. To jo. Tak napravo to ne, to chce barva. Ukaž ty. Červenou. Čeká, tadyhle to nemá právě, že to je až v tý lakový. Tuhle tu červenou. Jo, my už ji máme jakoby koupenou. Jo, no, by to bychom si platili bílou, proč bychom si platili bílou. Tak, a teďkon tady ještě. Ale kola nám zůstaly, dobrý. Tříkrát. Jo, to mám, to je pohodě. Co to je na kryt na nádrž? No to jo, tadyhle nejde dát kryt na nádrž toho, že? Já myslím, že jo, tak tady asi jenom u toho... No vlastně nejde. Tady asi jenom u toho u toho jedno s tím jedním kolem, ale tak to je radši mít dvě nápravy vzadu, to je úplně luxusní, takže mít vzadu dvě nápravy. Tak, chromu. To vypadá úplně debilně. A to jsou blbosti. No tak to necháme, to je v pohodě. To je právě. Je střešní okruh, o, má to prvnácky. Tak, co tady ještě, tohleto, počka, tadyhle. Co to je, to jsou jenom jako, co je tohleto, jsou jenom tovární, tohleto ne. Tohleto je v pohodě. A co byl vlastně, no, ty velký majáčky, nebo ten velký maják, ten je až od 12. úrovně. Velký obří maják, to jsou střechovky, yeah. Hej, to je úplně luxusní s těma dvouma nápravama, jo. Možná to bude mít i vliv na rychlost. Oh. Proč ne, že? Jo, no. Tak, jasně, potvrdit, to je v pohodě. Dej tu lakovnu. Že by zrovna lakovna, no. 570, to by se... No, to jo, že? A jo, tam se vlastně nakomžíš, to mi bude, to je dobrý. To je libový.
A já jsem uvažoval, ono se tam dá totiž nějak udělat i barva jako vlastní. Nebo ne, bylo teda vlastní barva, já myslel jako vlastní textura na to. Jo. Nebo na to nějak jde, tak bych si udělal takovou speciální GameCube prostě. Ale uvidím. Čekaj, myslel si, něco chceš zrušit? Ano. Dobrý. Voda. Okay. Tak asi už konec, ne? Jo, no. Jo, počkat, tadyhle to přenastavím. Tak. Je to strašně zajímavé, jak to je s těma dvouma nápravama. Bude líp zatáčet možná. Nedá se nějak náhodou ta... Jakoby, že se vypíná nějak ta jedna náprava. Počkat, ještě se na něco podíváme. Ne, opravdu ne. Po zvylepšení. To je ještě třetí. Tak, nezmíš na telefon mám. Spíš ten gamepad, jestli se nerozumfala. Ten byl malý. Já nechápu, k čemu je ten, nebo jako, v čem je lepší ten další podvozek. No, uvidíme. To pochybuji, že by měl tři, no to určitě ne. Možná, že tohle je základ, standardní, jakoby, s dvěma napravama vzadu a ten poslední, nebo ten, no prostě ten lepší, ještě, že má tu jednu zvedací. Nemožné. Je to možné. Tak jo, asi to ukončíme. Uh-huh. A to tam zaparkuju slavnostně, ne, slavnostně. Doufuj. Jeď. Tak. No, čekáš, že tady budeme tak 45 minut, už tady skoro 2 hodiny. Oh, já to tak taky čekám. Počkej, 2 hodiny a půl skoro. Ou, liboj. Tak jo, no nebudem spát, to není potřeba teď, ale vypnul jsem to. Tak jo, takže počkat, já mám menší pohled na rozloučení. To musím napomenout. Dvoví. Hej, jak proč nesvítí ty? Ale no tak. Ne, nesvítí ty. Dobrý, dvoví. Tak jo, takže my se s vámi už pro tento díl rozloučíme. Pokud se vám video líbilo, tak ohodnoťte lajkem. A můžete taky dát odběr, nebo subscribe. A tím budete informováni o dalších videích a i o dalších dílech Let's Play na hru Euro Truck Simulator 2. Mimochodem odběr dáte níže, ale nedávejte ruce takhle, ale takhle. A můžete taky psát komenty, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, a proč se zapojí motor. A co se vám líbilo, co se vám nelíbilo. A tak. Tak jo, takže my se s vámi už. Hej, to je libový, ono se zatáčí to druhý kolo. Jo. Oh, to je libový. To je fakt luxusní. Tak to bude libový zatáčení, jo. Dubstep. Možná, že u té další nápravy, že se zatačí to třetí kolo. To by se asi nezaplavil Evropu. Ale to, no, na to bychom neměli autorský práv. Na tu hudbu, víš co? Což? Jak to máš to nečíš? Jibový. OK, takže my se s vámi loučíme. Pozor! Fakt to. Bych se úplně hnul, ne? No jo. Aj to jo, no to je libový. Zkusí na parkovat, zapněme mu to. OK, takže my se s vámi ale opravdu loučíme a budeme se na vás tady těšit. Čau, nebo ještě dopřed zaparkujeme. OK, takže, hele, oni svítí víc si světla. Nejdeš rozločení na světě. Hej, to fakt, oni svítí ty světla víc, když je nastartováno. To je libový. OK, takže ale my se už opravdu... Loučím. No už zase zjistili, no to je jedno. Ok, takže se opravdu loučíte, v popisku videa budete mít opět kanál TG Gamers, na které uploaduje videa Tucík a James. A takže se sami tady loučíme a budeme se na vás těšit u dalších videí. Čau. Tato? Jo, helu, já bych, stopleto.